Tak, dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na tiskovém briefingu po jednání ústředního krizového štábu. Vítám zde ministra vnitra Víta Rakušana. Dobrý den. Vítám zde ministra životního prostředí Petra Hladíka. Dobrý den. Vítám zde i ministra zemědělství Marka Výborného. Dobrý večer. A ministra dopravy Martina Kupku. Dobrý večer. A také generálního ředitele hasičského záchranného sboru generál poručíka Vladimíra Vlčka. Dobrý večer. A předám slovo panu ministru Rakušanovi. Hezký večer. Aktuální informace ze zasedání ústředního krizového štábu. Nejdříve krátké tradiční shrnutí aktuální situace. K dnešní 19. hodině řešily složky IZS 1932 mimořádných událostí. Klasicky spadlé stromy, čerpání vody, další budování i protipovodňových opatření. Celkem od začátku povodní hasiči řešili 7884 mimořádných událostí. Proběhly rozsáhlé evakuace Opava, Krnov, okolí Ostravy, Jeseníku, na Frýdlansku, v Troubkách a na dalších místech. Na Frýdlansku dnes pan hejtman Půta vyhlásil pro toto ORP stav nebezpečí. Celkem bylo již evakuováno přes 12 000 osob. My znovu prosíme všechny a budeme to opakovat stále dokola, aby se řídili pokyny hasičů, aby neodmítali evakuaci. Dnes jsem na vlastní oči právě na Frýdlansku viděl lidi vycházející z nemovitostí, které byly částečně pod vodou, zavírající dveře před hasiči, kteří je přicházeli oslovit. Skutečně to nedělají proto, aby jakkoliv krátili na jejich právech. Dělají to proto, aby jim zachránili život. Dělají to proto, aby se na to samé místo nemuseli vracet v mnohem těžších podmínkách, kdy potom bojují mnohokrát i o svůj vlastní život. Stejně tak bych rád zmínil to rizikové chování, které tady se bohužel občas odehrává. Policie to velmi přísně řeší. A takové skutky skutečně bude řešit v té maximální možné výši postihu, který za to může být udělen. To se může pohybovat až dokonce do výše 100 000 korun. Chtěl bych vzkázat odvážnému muži do půl těla v plavkách, který v Otrokovicích skákal do rozvodněné vody, že ten jeho čin nebyl žádným obdivuhodným dobrodružstvím, ale maximální hloupostí a že policie České republiky v současné době řeší veškeré videozáznamy a jistě bude velmi brzy ztotožněn. Zároveň bych chtěl říci, že zítra bude zasedat tradičně ústřední povodňová komise, svolaná panem ministrem Hladíkem od 9 hodin. Pan premiér Fiala na 18. hodinu ve Strakově akademii svolal mimořádnou schůzi vlády. Z tohoto důvodu zítra zatím neplánujeme konání ústředního krizového štábu. Dané věci budeme probírat na plenárním zasedání vlády. Co se týká informací z ostatních rezortů, které si zde dovolím tlumočit, intenzivně probíhá i spolupráce s hlavní hygieničkou, ministerstvem zdravotnictví, s jednotlivými krajskými hygienickými stanicemi. Starostové obdrží během zítřka hygienická pravidla pro veřejnost, ty logicky budou zveřejněna na lokálních webech, na webech obecních úřadů a zároveň je potřeba si uvědomit a dbát opravdu zvýšené hygieny v těch oblastech, které už bohužel utrpěly zaplavení. Může zde být kontaminovaná voda, potraviny, což může vést rychleji k šíření infekčních chorob. Ty klasické rady znějí pečlivě a často si mít ruce. Opravdu se třeba vyvarovat pití vody ze studní z vlastních zahrad a raději používat zdravotně nezávadnou balenou vodu. Stejně tak se nesnažit konzumovat potraviny, které zůstaly v těch zaplavených nemovitostech. Při úklidu vždy používat ochranné pomůcky a stejně tak je potřeba hlídat i svá zvířata, aby případně ona neutrpěla také nějakou nákazu. Spoléhat se vždy na ověřené informace, sledovat doporučení jednotlivých krajských hygienických stanic, které přislíbily aktualizovat pro dané regiony přehledně informace pro občany.
Zároveň ministerstvo práce a sociálních věcí zítra bude mít vlastní tiskovou konferenci, kde bude dopodrobna prezentovat možnosti rychlé pomoci. Velmi stručně lze zažádat o dávku mimořádné okamžité pomoci. Můžete požádat na úřadu práce v místě vašeho trvalého bydliště a samozřejmě můžete žádat i elektronicky. Daný formulář najdete na webu úřadu práce. Tištěné lze vyzvednout na jakékoliv pobočce úřadu práce. Pokud by kdokoliv měl problém s vyplněním, ministerstvo zřídilo i bezplatnou telefonní linku 877 99 00 877 99 00. Tam dostanete konkrétní radu s vyplněním daného formuláře. Pokud kvůli odstraňování následků povodní, což už může velmi brzy přijít, nemůžete nastoupit do práce, tak zaměstnavatel vám může poskytnout pracovní volno bez náhrady mzdy. Pokud pomáháte někomu jinému, máte nárok na volno rovněž. Pokud je nutné doma zůstat s dítětem, které kvůli povodním nemůže navštěvovat školu či školku, můžete si vzít neplacené volno nebo požádat o ošetřovné, pokud dítě není starší 10 let. V případě, že vám povodně znemožnili dostat se do práce, zaměstnavatel vám poskytne volno bez náhrady mzdy. Pokud povodně přímo zasáhlo místo, kde pracujete a není možné pracovat, máte nárok na náhradu mzdy minimálně ve výši 60% průměrného výdělku. A konečně ministerstvo mládeže, školství a tělovýchovy poslali jsme na všechny obce, respektive ministerstvo po úkolu z ústředního krizového štábu metodiku k udělování ředitelského volna. Ředitel školy může vyhlásit až 5 volných dnů během školního roku. Odlišná organizace školního roku v případě mimořádných událostí může být školní rok upraven a výuka i dočasně přerušena. Omezení osobní přítomnosti žáků na vzdělávacím procesu lze uplatnit i v této době distanční vyučování. Toto opatření se vztahuje pouze na kraje, kde je vyhlášen stav nebezpečí. O potravinové pomoci bude informovat pan ministr Výborný. Už jsou vypisovány i humanitární sbírky neziskových organizací a už v téhle chvíli dopředu policie varuje, ať si dáváte pozor na nějaké případné podvodné nabídky. Mohou se objevit podvodné nabídky půjček a podobně. Prosím, vždy si zkuste ověřit, zda se jedná o relevantní nabídku a věřte spíše tedy ověřitelným provozovatelům takových služeb. A poslední informace, kam se obracet v případě potřeby psychické podpory. Linka bezpečí 116 111, linka první psychické pomoci 116 123 a linka seniorů Elpida 800 200 007. Nestyďte se v takových situacích, které mohou být výrazně psychicky náročné, skutečně požádat o pomoc, svěřit se do péče profesionálů. Samozřejmě na místě těch největších tragédií, katastrof budou přítomni i krizoví interventi integrovaného záchranného systému, i na ně se můžete obracet. Děkuji. Tak děkuji panu ministru Rakušanovi. Nyní prosím pana ministra životního prostředí Petra Hladíka o jeho slova. Krásný dobrý večer také ode mě. Za uplynulých 12 hodin spadlo více než 100 mm v Krkonoších, kolem 80 mm v Jizerkách, Jeseníkách, v ostatních částech České republiky potom 35 mm, respektive 5 až 35 mm. Během odpoledne zejména ve východní polovině našeho území déšť přechodně ustal, nadále prší v západní polovině Čech a v oblasti Krkonoš, Jizerských hor to i vydatně.
Ovšem během noci a na pondělí se déšť rozšíří na celé území. Zase zpátky bude pršet na Moravě, kde už dnes nepršelo. V horách tak může napršet vydatně, ale ve srovnání s včerejškem a s nocí to bude méně. Naprší od 20 mm, na horách 50 až 70. Lze očekávat větší srážky na jihozápadě. Právě jižní Čechy můžou být tím teď velmi zkoušenou částí republiky, protože tam zcela neutichnou déšť ani v úterý, ani ve středu. Když jenom krátce řeknu, že od té počátku té epizody, tak na Jesenicku napršelo už víc než 500 mm, v Krkonoších 400, v Jizerkách 300, v Beskydách 300, všude jinde mezi 100 a 200 mm. Nadále hrozí sesuvy půdy. Chci na to upozornit, to je velmi důležitá věc, i když přestane pršet, tyto sesuvy hrozí. Proto dnes jsme propojili jednotlivé krajské povodňové komise a složky HZS s nabídkou České geologické služby, spadající pod Ministerstvo životního prostředí, s nabídkou preventivního prošetření svahu nebo některé lokality při stavebním zásahu, odstraňování povodní nebo některých věcí, tak aby Česká geologická služba, která je v plné pohotovosti, mohla operativně prověřit tak, aby nedocházelo k sesuvům půdy. Nadále hrozí vývraty stromů, a to i poté, co přestane pršet. Důrazně vyzýváme všechny občany České republiky, aby nadále nechodili do lesů, nechodili do parku, protože může hrozit pád stromů, pád větví, úrazy, případně i smrt, což je naprosto zásadní. Bude docházet k oslabování větru, ale v nárazech se vítr může dál projevit. My zítra, jak už zmínil pan ministr Kupka, se opět potkáme v 9 ráno na ústřední povodňové komisi a jsou takové tři oblasti, které teď sledujeme prioritně. Je to Olomouc, Litovelské Pomoraví. My intenzivně přepočítáváme, jestli Olomouc vydrží ten tok řeky Moravy. Olomouc má protipovodňovou ochranu zhruba na 20-letou vodu, nicméně některé z modelů hrozily i vyšším a proto zítra ráno to bude jedno z vysokých témat ústřední povodňového komise. Dnes jsem byl v Rapotíně, v Hanušovicích na Šumpersku, kde se rychle prohnala povodňová vlna. Ta situace tam dobrá není. Myslím si, že to nejsložitější pro ty lidi je, že opět se vrátí zpátky deště, protože to město je odříznuté od elektřiny, od telefonu a velmi složitě se tam dostává i po komunikacích, protože jsou velmi rozbořeny. Myslím si, že to je něco, čemu jsme se velmi intenzivně věnovali právě na ústředním krizovém štábu, který teďka proběhl, tak aby jsme do většiny míst dokázali co nejdříve obnovit dodávku elektřiny, mobilního spojení a také, aby se tam dalo dostat. A poslední oblasti, které už jsem zmínil, je oblast jižních Čech, především Lužice a Nežárka. Část z tohoto toku také přichází z rakouské strany a proto i bedlivě sledujeme. Díky za pozornost. Tak děkuji panu ministru Hladíkovi, nyní prosím pana ministra zemědělství Marka Výborného. Dobrý večer. Navážu plynule na pana ministra Hladíka. Skutečně teďka z hlediska povodí ty nejsložitější oblasti jsou na jihu Čech, kde nám bohužel ten déšť setrval po celý dnešní den a situace na povodí Lužnice je velmi závažná. Byť se nám daří část toho toku transformovat do rybníku Rožumberk, kde jsme měli připravených až 10 milionů kubických metrů, tak toto
všechno nestačí. Protipovodňová opatření pod rybníkem Rožmberk, to znamená v oblasti Veselína, Dlužnicí, Soběslavy, Sezimova Ústí, jsou vybudována standardně na 50letou povodeň a my v tuto chvíli si nejsme jisti, zda se podaří toto dodržet, anebo zda během dnešní spíš druhé poloviny noci, zítřejšího dopoledne se zde nedostaneme nad tuto úroveň a nebudou tato protipovodňová opatření překonána. Jsme v kontaktu a pracuje tam de facto celou noc nonstop štáb krajské povodňové komise, je v kontaktu se starosty, s pracovníky povodí Vltavy, tu situaci monitorujeme a jak mám informaci z teď z jednání ústředního krizového štábu, je i připravena nouzová evakuace obyvatel, včetně Veselína, Dlužnicí. Tam by to nebyly malé počty, protože se to dotkne možná až jednoho tisíce obyvatel. Druhá složitá situace je na toku střední Moravy, tak jak tady bylo řečeno. Já bych chtěl velmi požádat všechny občany, ale i starosty, pokud někde skutečně je doporučena byť preventivní evakuace, tak prosím dbejte těchto pokynů, nebraňte se tomu, vždycky je lépe být připraven, než být potom překvapen. To znamená lépe nechat proběhnout preventivní evakuaci na několik málo hodin a pak se vracet do suchých obydlí, kterým se voda vyhne, než provádět evakuaci, která potom bude nebezpečná jak pro evakuované, tak pro členy integrovaného záchranného systému dobrovolné hasiče. Tady bych velmi doporučoval, abychom takto postupovali a dbali doporučení hasičského záchranného sboru, ať už se to týká Litovle nebo této oblasti právě na toku střední Moravy. Olomouc dopočítáváme, pevně doufáme, že tam se podaří zůstat v režimu těch protipovodních opatření tam vybudovaných, byť v tuto chvíli ta čísla jsou nejistá a budou i v průběhu rána dopočítána a blížší informace podáme po jednání ústřední povodňové komise zítra. Třetí oblast, už zmiňovaná Bečva, která v tuto chvíli, a víme, že v podvečer byla zahájena doporučená dobrovolná evakuace Troubek, tam se naštěstí v tuto chvíli zdá, podtrhuji, že to samozřejmě může mít ještě nějaký další vývoj, ale teď jsem krátce před tiskovou konferencí hovořil s generálním ředitelem povodí Moravy a ta predikce, která byla na průtoku 693 kubických metrů na Dluhonicích, na profilu Dluhonice, tak zřejmě nebude naplněna. Měli bychom se dostat na 657 kubických metrů a to by znamenalo, že by troubky nemusely být zasaženy, ale přesto platí to, co jsem říkal před chvílí. Prostě je lépe nechat proběhnout preventivní evakuaci. Prosím, neriskujme zbytečně, je lépe se vracet do suchého bydlí. Poslední informace ode mě. Já bych chtěl velmi poděkovat všem, kteří už se dnes zapojili do potravinové sbírky, kterou organizuje Česká federace potravinových bank. Ty objemy jsou veliké, jak od fyzických dárců. Opravdu smekám, ukazuje se, že solidarita nás všech je obrovská. Díky za to. Díky také velkým společnostem, které se do toho zapojili. Máme už signalizované na zítřejší ráno poměrně velké objemy darů od i některých řetězců a Česká federace potravinových bank toto předává integrovanému záchrannému systému hasičskému sboru, který toto je schopen dopravit na ta místa nejzasaženější, to znamená mimo jiné do oblasti Jesenicka, do oblasti toku Opavy, kde ty problémy jsou největší. Takže díky všem, kteří pomáháte a jsme v tom s vámi a věřím, že to společně zvládneme. Díky. Tak, děkuji panu ministru, výbornému a nyní prosím pana ministra dopravy Martina Kupku o jeho slovo. Dobrý večer. My jsme včera i na základě informací ústředního krizového štábu rozhodli o zastavení provozu v ostravském železnici. Bránit i velkým škodám, možným evakuacím velmi náročným z vlaků, které by uvízly už ráno na tratích právě v železničním uzlu Ostrava, se objevila voda. Zároveň se připravujeme na co nejrychlejší obnovu povodní zasažené infrastruktury ve všech těch zasažených oblastech. Chci ale zároveň zmínit, že to nepochybně bude znamenat v nejbližších dnech ještě omezení významná, jak na silnicích první třídy,
tak také na zmíněné železnici. Snažíme se udržet směrem na Slovensko severní cestu odklonem přes Vsetín a Horní Lideč a pevně doufáme, že se podaří tuto klíčovou železniční cestu opravdu udržet. Co se týče silnic první třídy, tak tady v těch nejzasaženějších oblastech Jeseníku, tak tady je úplně patrné, že ty komunikace utrpěly vážné škody a bude velmi náročné je znovu zprůjezdnit. Totéž platí o celé řadě komunikací v Opavsku a na Ostravsku. Zároveň bych chtěl před zítřejším dnem, před cestami do práce, požádat všechny řidiče, aby se dopředu podívali na to, co je čeká. V těch zasažených oblastech, aby opravdu sledovali podmínky, aby se vyhnuli těm oblastem, ve kterých ještě stále budou provádět hasiči a další složky záchranné práce. V tuto chvíli je k dispozici po evakuaci z zasažené oblasti Ostravska web dopravní info. .cz, kde je možné najít informace právě o uzavírkách na dálnicích, na silnicích první třídy. Pořád platí, že je neprůjezdná dálnice D1 směrem do Polska v oblasti Bohumína a prosíme v tomto všechny řidiče, aby opravdu respektovali ty uzavírky a nezpůsobovali další komplikace. A zároveň platí, že pro všechny cestující vlakem je možné využít jak aplikaci Datel, tak internetové stránky www.správaželeznic.cz, případně aplikaci Můj vlak Českých drah, kde jsou všechny průběžné informace o tom, jak je možné dopravu využívat. Platí zároveň, že v těch oblastech, které povodně nezasáhly, tak bude pro doprava probíhat také v řádném stavu, možná s drobnými zpožděními, pokud tam třeba ještě bojujeme s větrem a s pádem stromů, například do kolejiště nebo do trakčního vedení. V každém případě směřujeme k tomu, abychom co nejrychleji opravili všechny povodňové škody a tím víc prosíme o to, aby v těch následujících dnech řidiči i cestující věnovali pozornost aktuálním informacím o uzavírkách a o stavu dopravní infrastruktury. Tak děkuji panu ministru Kupkovi. V tuto chvíli je opět čas na vaše dotazy a znovu připomínám, je tady pan generál Vlček, který je také připravený odpovídat vaše otázky, takže prosím paní Jelínkovou z České televize. Dobrý den, Karolina Jelínková, Česká televize. Já bych se chtěla zeptat ještě na vlastně Jihomoravský kraj, protože pan hejtman Grolich dneska hovořil o tom, že pokud by tam mělo docházet k nějakým vyšším počtům evakuací, pak by zvažoval možnost vyhlášení stavu nebezpečí. Tak jestli po těch aktualizovaných informacích, datech, která jste probírali, tam něco takového hrozí nebo nikoliv. A zároveň bych se zeptala ještě na zítřejší jednání vlády, s čím třeba konkrétně tam vy jako jednotliví ministři budete chtít přijít, co tam otevřít, kde tam je prostor vlastně pro vládu v tuhle chvíli, aby mohla dělat nějaké kroky. A zřejmě zda tedy otevřete i otázku té následné pomoci a financování. Jde mi o to, jestli je možné vůbec v tom letošním rozpočtu ještě najít prostředky v řádu miliard, možná desítek miliard. Děkuju. Pokud jde o Jihomoravský kraj, tak já jsem ještě teď večer hovořil telefonicky s panem hejtmanem Grolichem. Tam skutečně ta situace byla v průběhu dnešního dne poměrně složitá na Vranovské přehradě. Tam jsme zaznamenali větší nebo vyšší srážky, než bylo původně predikováno v noci na neděli. Nicméně jsme schopni tam regulovat odtok. Jsme tam na nějakých 220 kubících z Vranovské přehrady, které teďka odtékají. A to by bychom měli zvládnout bez potřeby nějaké výraznější evakuace. Byly evakuovány některé chatové osady pod Vranovskou přehradou, zbytek transformujeme na Novomlýnských nádržích, současně dál směrem na Slovensko jsme otevřeli stavidla na Soutok a do těch lužních lesů to převedeme. Čili sečteno, potrženo, i pan hejtman mě potvrdil, že v tuto chvíli Jihomoravský kraj nepočítá s tím, že by vyhlašoval stav nebezpečí. Tu situaci krajská povodňová komise má pod kontrolou a zvládne ji. Pokud jde o to jednání vlády, já myslím, že mě i pan vicepremiér a kolegové doplní, všechno to, co tady zaznělo v vaší otázce, paní redaktorko, bude předmětem našeho zítřejšího jednání a to primární, kam teď směřují. Pokud jde o jednání vlády, skutečně naše myšlenky, tak je sestavit jakýsi harmonogram, řekněme jízdní řád obnovy těch území. Tady skutečně není téma to
kde jsme, v jaké jsme fázi státního rozpočtu. My v tuto chvíli víme, a tak o tom hovoříme i s hejtmany, se starosty, že musíme spojit cíly vláda, kraje, obce a města, a já tady mohu jednoznačně říct, že uděláme všechny kroky pro to, abychom dokázali pomoci s obnovou těch území, primárně teďka s infrastrukturou, ta je důležitá, hovořil o tom pan minister Kupka, ale budeme samozřejmě pokračovat i dál, pokud někde například budou poškozené školní budovy a podobně, to budou ty priority, sociální zařízení a podobně, kam namíříme naše síly. I na ministerstvu zemědělství máme dva spící dotační tituly, které směřují k obnově vodohospodářských staveb, povodí. Už jsem zadal dneska úkoly, aby to bylo vše připraveno tak, abychom ty věci mohli realizovat bezprostředně po té, co opadne voda. Tak za mě samozřejmě já tam musím přijít s informací o tom, co doposavať udělal ústřední krizový štáb, co mají za sebou naši záchranáři, co má za sebou integrovaný záchranný systém, představit, v jak velkém nasazení se podíleli na záchraně lidských životů a jejich majetku, a je důležité si uvědomit jejich význam a je důležité si uvědomit, i v jakých podmínkách pracovali. Za další je potřeba za rezort ministerstva vnitra si říci, jak to bude vypadat v těch dalších dnech. Musíme si říci, jak to bude vypadat v pátek a v sobotu s plánovanými volbami. I to je věc, která spadá pod ministerstvo vnitra a je to věc, která určitě bude komentována, diskutována na zítřejším zasedání vlády. Budeme se bavit o tom, jakým způsobem budeme v těch dalších dnech komunikovat s lokálními autoritami, jakým způsobem nastavíme ten komunikační tok i v té době, která už bude pokrizová, protože na co je přeci potřeba myslet, a to i zítra na vládě, byť tam bude určitě mnoho formálních materiálu, na to, jak pomoci lidem. Na to, jak pomoci lidem, které zasáhla nevýslovná tragédie. Jak pomoci lidem, kteří se ocitli bez domova, jak pomoci lidem, kteří se ocitli bez prostředků. V současné době jsme stále ve chvíli, kdy jsou lidé, ke kterým se jen těžko dostává pitná voda a podobně. Tohle je přeci to, na co se v první fázi musíme zaměřit. Takže řešit aktuální situaci, aktuální pomoc, a my za vládu můžeme všichni garantovat, že lidem, kterých se povodeň dotkla tímhle fatálním způsobem, změnila jim život, tak jim určitě jako vláda České republiky jsme připraveni účinně pomoci. K tomu patří okamžitá reakce a k tomu patří plán. A určitě se tím plánem a i diskuzí nad finančním krytím toho plánu budeme zítra velmi intenzivně na vládě zabývat. A to, že se budou muset podílet města, obce, kraje a budeme muset dohromady vymyslet to, aby se život co nejdříve vrátil do těch kolejí, v kterých má být, to znamená do těch předkrizových, tak to je účel, proč se zítra vláda svolává zcela správně. Jí pan premiér také na zítřek svolal. Možná ještě doplním jednu věc. Ta povodňová situace nám nekončí. Nám nekončí dneškem ani zítřkem. My tady povodňovou situaci budeme mít s vysokou mírou pravděpodobnosti celý příští týden v nějaké formě. Je potřeba si uvědomit, že samozřejmě nám nekončí srážková situace, mluvili jsme tady o tom, a dál se nám bude posouvat ta vysoká kulminace níže potoku. A ta zítřejší vláda je tady také proto, a pan premiér zpravil velmi správně, proto, aby jsme lidi ubezpečili. Aby jsme ubezpečili všechny obyvatele České republiky, že společně to zvládneme, že vláda České republiky nenechá nikoho na holičkách, že tady jednoznačně nám jde o to, aby ti lidé svítili, topili, mohli telefonovat, aby jsme obnovili infrastrukturu, aby se zase co nejdřív dokázali dostat do svých vlastních domovů. Někde to nebude jednoduché. Na Jesenicku, na Opavsku, v části Ostravy to možná bude trvat ještě dlouho. Ale proto je potřeba, a to vypětí těch složek, a ty lidé si vemte, že tam několik dní se připravovali a teď tam několik dní zasahují. A ještě budou několik dní zasahovat a potom budou vyklízet a uklízet ty následky povodní. Proto je potřeba ta pomoc, jak se říká, kdo dřív dává, dvakrát dává, a myslím si, že tohle bude velmi prioritní téma zítřejší vlády.
My jsme právě proto, aby se podařilo tu situaci společně zvládnout, už dnes informovali občany o tom, jakým způsobem je možné žádat o tu okamžitou pomoc prostřednictvím úřadu práce. Na vládě určitě budeme probírat také to, jak bychom mohli získat větší objem finančních prostředků z Evropské unie, z Fondu solidarity. A zároveň určitě budeme jednat o tom, jak bychom mohli využít prostředky z Národního plánu obnovy, protože teď opravdu je potřeba zacílit maximum pozornosti na obnovu toho území. Budeme také debatovat o možnosti využití mostních provizorií. Budeme mít už zítra základní prověrku některých mostů, které mohly utrpět tou povodní. A tam samozřejmě bude na místě co nejrychleji nasadit mostní provizoria a samozřejmě budeme už také konkrétně připravovat ty prvotní zásahy na dopravní infrastruktuře, ať už na hlavní koridorové trati nebo na těch silnicích první třídy, které povodeň zásadně poškodila. Tak děkuji. Vidím další dotaz paní Brychtová z Novy. Dobrý den, Daniela Brychtová, Televize Nova. Já bych měla první otázku na ty evakuované. Vy jste zmiňovali, jestli se nepletu, 13 000 evakuovaných, tak zda už se někteří z nich mohli vrátit do svých domovů nebo zůstávají v těch náhradních prostorách. A druhá otázka, pan ministr Výborný dopoledne zmiňoval, že největší poptávka v té pomoci je po balené pitné vodě, tak zda tento požadavek zůstává, případně zda je potřeba i nějaké další věci. Děkuji. Dobrý večer. Několik informací k těm evakuovaným. Opravdu ten počet rapidně vzrostl a primárně samozřejmě snahou, jestliže ti evakuovaní se mohou umístit třeba u svých známých, příbuzných v rámci vlastně těch komunit, kde jsou. Pokud to není možné, tak samozřejmě jsou připravená evakuační centra. Z hlediska psychické pohody je určitě nejlepší, když ti lidé se mohou zaprvé co nejdřív vrátit do svých domovů, anebo naopak, když jsou u svých blízkých. Takže to je ten základní princip, jak se pracuje s těmi, kteří dneska fungují v těch evakuačních centrech. Pokud jde o tu poptávku, tak skutečně v tuto chvíli, tak jak máme informace z terénu, to hlavní je balená pitná voda a k tomu případně další trvanlivé potraviny a podobně, ale pitná voda je skutečně tou prioritou a díky všem, kdo spolu s námi a s potravinovými bankami pomáháte. Tak děkuji. Další dotaz, Český rozhlas, Eva Soukyňková. Dobrý večer, Eva Soukyňková, Český rozhlas. Já mám ještě jednu takovou doplňující otázku, jestli jste náhodou na štábu neřešili jakoukoliv případnou pomoc ze zahraničí. Pan ministr Lipavský dneska řekl, že nabízla Ukrajina pomoc, tak jestli to bylo i tématem dnešního jednání. Děkuji. Nebyla to jenom Ukrajina, byly to další spojenecké státy, byly v kontaktu jak s ministerstvem zahraničních věcí, tak i s námi bilaterálně s jednotlivými rezorty. My našim zahraničním partnerům velmi děkujeme. Samozřejmě někam stranou ukládáme tuhle nabídku, protože, jak správně řekl pan ministr Hladík, ta povodeň ještě nekončí v celém svém doznění a ve svých důsledcích a může přijít chvíle, kdy o nějakou pomoc zažádáme. Ale v současné době musím říci, že naše složky integrovaného záchranného systému v úzké spolupráci s armádou České republiky tu situaci zvládají a zatím nevznikla žádná potřeba zahraniční pomoci. Na všechno tedy odpovídáme, říkáme, že se když tak včas ozveme, ale v současné době to není potřeba. Tak děkuji. Další dotaz. Tak ještě paní Linková. Ještě jednou Karolina Jelínková z České televize, jenom vím, že se zmiňovalo ohledně Krnova, že tam může nastat situace, kdy co se týče těch evakuací, bude možná nutné třeba evakuovat dokonce i ta evakuační centra, tak jestli máte aktuální informace, jak to na místě vypadá. A zároveň jenom bych ještě poprosila o takové, řekněme, upřesnění těch čísel zásahů. Já vím, že zazněla úplně na počátku tiskové konference, ale zároveň vím, že pan Vlček dnes zmiňoval vlastně vyšší počty zásahů jenom u hasičů, jenom za dnešek, tak jenom jestli to můžete okomentovat blíž. Děkuju. Co se týče evakuačních center v Krnově, tak musíme si otevřeně říct, že nebyla úplně ideálně zvolena, protože některé z těch evakuačních center byly zatopeny. Takže to je záležitost, která primárně jde za krizovým štábem Krnova a to je třeba otevřeně říct. Proto také vnímáme na sociálních sítích určitou nevoli i ze strany občanů. Druhá záležitost, která se velmi negativně projevila, aspoň z našeho pohledu, je ta, že evakuace v Krnově
byla poněkud zpožděna. Ale ne vinou složek integrovaného záchranného systému, ale vinou, řekněme, krizových orgánů, které působí v tomto městě. Takže my samozřejmě hledáme náhradní řešení. Je to velmi komplikované, není to jednoduché, protože tam se nejedná o malé počty obyvatel, ale snažíme se udělat maximum. A primárně to je samozřejmě otázka, snaha a řešení pro krizový štáb Moravskoslezského kraje. Co se týká těch údajů, které tady říkal pan ministr vnitra, tak v tom začátku těch 1900 to byl počet aktuálně řešených případů. Těch 7000 nebo necelých 8000 byl počet řešených případů od půlnoci do 19. hodiny. To znamená, když spočteme počet případů od toho 12.9. do dnešního dne, tak je to bezmála 24 tisíc událostí. A když to vztáhneme k celkovému počtu událostí, který za loňský rok měl hasičský záchranný sbor, což bylo 172 tisíc, tak tady za ty 4 dny to je prostě číslo neuvěřitelné. Děkuji. Tak, děkuji pánu ministrům, děkuji panu generálu Vlčkovi, přejeme vám a děkuji tady i vám, že jste dorazili, přejeme vám pokud možno opět klidnou noc a zase se tady možná potkáme. Děkujeme za pozornost. Nashledanou. Díky. Nashledanou.